Doufám, že není poznat, že mám na sobě jenom trencle, nebo že to není vidět. Oni jsou jako liboví, protože jsou s medvědem, ale rozumíš, nepotřebuju prezentovat penis. Jelikož jste si to přáli, dost lidí se o to psalo, že mám namluvit, protože vy posloucháte, což je blog, jestli si to nikdo nevšim, tak ať si ho třeba přečte, jestli má čas, já budu rád. Mám na něj skvělou zpětnou vazbu a slíbil jsem, že když bude nějaký počet lajků, takže to namluvím. Takže jsem to namluvil a zjistil jsem, že mě sere se na sebe dívat a sere mě bez muziky poslouchat. Někdo mi psal, že tomu dělám hudební podklad, ale já to ilustruju, píšu, dělám milion dalších věcí. Ještě abych to namluval, ještě abych tomu dělal podklad. To prostě, to jakoby není v mých silách, rozumíš? Až budu dělat třeba miliony, bambiliony, tak si řeknu, mohl bys. Ale takhle si řeknu, ne, pokud budete chtít, abych to točil dál, je to pro mě trochu oprus, ale ono je to docela těžký, i to přečíst, ono se to nezdá. Pokud to budete chtít, dejte mi to nějak hodně najevo vědět, já to klidně udělám. Pokud to nebudete chtít a budete to radši číst, tak já budu ve výsledku radši. Ale je to prostě na vás, jo, nebudu dělat něco, pokud vy si řeknete, jo, ok, jak třeba to udělej, nevím, jo. Takže tak, určitě jsem k tomu neřekl všechno, co jsem chtěl říct. Takže to je konec mé dramatické předmluvy a teď se pojďme podívat na úvod, protože vy posloucháte. Je to úvod, který už je dávno napsaný na tom blogu, který vidíte v popisku tady u medvěda. A takhle, tam jsme hodně dál, to musím dělat na kousky, to nejsou moc dlouhý videa, že jo, tak to je úplně jasný, nebo jako ne. Moje. Mohl bych si pořád dokola povídat pro sebe, že jednoho dne to vážně už bude lepší a zároveň argumentovat z druhé strany, že musím být už vážně slepej. Druhá strana je prevít, co vždycky ví, kam zaútočit. Ví, kde je to měkký místečko. To je důvod, proč mu nebudeme věřit a všechno každý ten pitomej zvrácený den řeknu vám. Vím, že vy jste ty správný. Ráno mě probouzíte, občas se vašima malýma rukama povede udělat něco, co mě vrátí na místo a nechá přikovanýho tam, kde mám bejt. Ať už je realita jakákoliv, jsem připoutaný k jejím kolejím a ten pitomej vlak po mně jezdí pořád dokola. Nebo je tomu naopak? Slyším, jak se svýma malýma pusinkama šeptáte a radíte se, jestli tohle všechno vlastně chcete slyšet. Vaše obavy jsou na místě, ale nejde o to, že se bojíte slyšet. Vy. Zrovna vy mě znáte ze všech těch příčerek nejlíp a to jste se mnou od začátku téhle šílený cesty. Nemáte strach, že všechnu tu tíhu a všechno to šílenství řeknu vám. Bojíte se, že ho sám před sebou budu muset říct nahlas a přiznat si, že ta nová dávka léku prostě není dost. A vůbec. Vzal jsem si je dnes? Dny a celkově čas po každý běží tak nějak jinak a někdy je pozdě a jiny zas brzo a mě to mate. Potřeboval bych čas zastavit nebo si stoupnout doprostřed jeho toku a naskočit jako do vlaku, když bude ta správná chvíle. Když budu vědět, kde konečně jsem a co mám zatraceně dělat. O čemže jsem to vlastně chtěl mluvit? Jasně, už jsem zpátky. Sešel jsem se zpátky sám se sebou, aniž bych byl pryč. Trochu se bojím, že jednoho dne odejdu a už se k sobě nevrátím. Co pak budu dělat? Bloudit? Nebo jenom prázdně stát a čekat jako opuštěný pes, až se pán vrátí? Ale proč by se vlastně vrátil? Co bych sám sobě za návrat nabídnul? Mám jenom holý ruce a na zádech tunový batoh plný hořlaviny s tučným nápisem Můj život. To je to, o čem jsem chtěl mluvit. Život. Trávíme ho spolu, ale mám pocit, že stále nevíte, na co myslím nebo proč dělám to, co dělám. Některé ty věci opravdu nejsou hezký. Dokážu ale ještě rozeznat, co je správný a co není? Nebo to dělám schválně, abych viděl, jak to ustojím? Třeba mi můžete poradit. Denní šichta. Tak vám říkám, oproti té noční vás mám rád. Ty druhý jenom čekají, až usnu, aby mi mohli rozházet ponožky po pokoji. A léky taky. Ty malý prevíti mi pak lezou do uší a lezou mi do snů, jinak by moje sny byly určitě pěkný. Když je zima, občas do mě ještě ve spánku zabodávají svoje tenký nožičky a trhají mi kůži na kusy. Snad abych byl ve střehu. Ale jak může být člověk ve střehu, když spí? No a proto mám rád vás. Až ta nehezká ženská odnaproti přestane zase zbytečně křičet tím svým otravným hlasem a já přestanu mít chutí odpovědět loktem,
všechno vám řeknu. Jen a jen vám. Protože vám věřím. Vy mě doprovázíte. Vy. I když máte stejný jehlovitý nožičky, mi neubližujete. Protože vy posloucháte.